sve vine, i me vinečko, a dobre je. Začíná dozrávání vinné révy a do vinohradu již nesmí vstoupit nikdo jiný, než ten, kdo ho hlídá, nebo ten, kdo na něm pracuje. Zarážení hory je jednou z tradičních akcí Spolku přátel hroznové kozy, který se snaží o to, aby na Znojemsku se rozvíjela tato tradice. Vás tady rádi také vítáme na tomto posvátném prostoru u našeho kostela svatého Linharta. Dva farázy, stazuje starý a nový. A o to bude tady dvojnásobné požehnání. Neboť chceme požehnat nejenom tady těmto kyticím, ale také vám všem a veškeré té práci, která slouží k tomu, aby zemská úroda prostě vydala prospěch všem, kteří na ní pracují, všem, ke kterým se dostane. Vědomuji mít, že Bůh stvořil tuto zemi, která je plná jeho darů k nám, k lidem. A my mu děkujeme a chválíme ho za jeho lásku a prosíme o požehnání, aby to naše úsilí obdělávat půdu a zde na tomto místě zvláště vinice a sklízet jejich plody, aby to bylo k boží oslavě a nám k užitku, ne ke škodě. Země vydala zeleň, rozmanité druhy bylin, které se rozmnožují semeny, a rozmanité druhy stromoví, které nese plody se semeny. A Bůh viděl, že je to dobré. Chvály a díky vložme do té společné modlitby, kterou nás naučil Pán Ježíš. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěd se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Bože, moudrý tvůrce a laskavý Otče, všechno, co jsi stvořil, je dobré a krásné. Už při stvoření jsi rozhodl, aby země vydala zeleň a plody různého druhu. Celá příroda vydává svědectví o tvé moudrosti, lásce a tvůrčí moci. Prosíme, ať tvé požehnání spočine na díle tvých rukou, na těchto hotařských znameních a na nás všech. Pomoz nám, ať moudře spravujeme svěřené bohatství a naše práce přináší bohatou úrodu a požehnanou sklizeň. Vínečko,
Blahoslavnej Pane Marii a také zdejší poctivej obci Havranické, že tak, jak jsme od zdejších radních a starosty za hotaře hor zdejších zvoleni byli, v tej povinnosti hotařskej pobožně, věrně a spravedlivě též všelikých kouzel a čárů, který by ke zhoubě a škodě vinohradů byly, chovati se chceme, jak na dobré a spravedlivé náleží. Kde září slunce zlaté, modré,